Ahoj, vítejte pod víkem. Dneska si rozbalíme hru Zombie Teens Evoluce, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o samostatně hratelnou hru, navazující na hru Zombie Kids Evoluce. No a stejně jako její starší bráška, i Zombie Teens je kooperativní hra Legacy hrou. Na první pohled je jasné, že v nové hře toho obsahu bude určitě o něco víc, protože i krabička je o poměrně zásadní kousek širší. I když na sebe hry navazují, tak nejsou navzájem podmíněné, což znamená, že nemusíme mít odehráno Zombie Kids, aby jsme se mohli pustit do Zombie Teens. Hra je určená pro 2 a 4 spolupracující hráče, s doporučeným věkem 8+, jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 20 minutek. A co nás v této krabici čeká? Každý z hráčů se ujme role jednoho z dětí, kteří se zabarikádovali ve škole, kterou zvládli uchránit právě v minulém díle. No a teďka budou mít za úkol snažit se stvořit lék na právě zombie apokalypsu. No a než se jim to zdaří, tak zároveň město čistit od zombí. Dřív než zvládnou zombí obsadit zbytek města. Tak se jdeme mrknout na to, co v krabici najdeme. Jak už jsem říkal, jedná se o legacy hru, což znamená, že si neukážeme úplně všechno, co v krabici najdeme, ale nějaký základní náhled určitě z toho dostanete. První, co máme pod víkem, jsou pravidla, která teďka budou poměrně krátká, nebo oni jsou dlouhá, pořád stejně tran, ale prázdná. Tady vidíme nějaký počáteční komiks, příběh, který se bude evidentně dále vyvíjet. Budeme do něj lepit další nálepky, které nám ho budou rozvíjet dál a dál. Na straně 5 nám začínají pravidla, která jsou krátká, jednoduchá, nic na tom není. Tady na dvojstraně máme příklad tahu a následně pokyny pro to, jakým způsobem se nám hra bude rozvíjet. Tady pak máme první platíčka nálepek, právě díky kterým budeme odpočítávat, kolik jsme hráli her a tudíž jaká obálka se nám odemče, případně jaké jsme splnili úkoly. No a druhá půlka tam už máme prostor pro rozšiřující pravidla. No a mise. Pro začátek máme první dvě mise s jednotlivými podmínkami. A vždycky, když splníme v nějaké partii poprvé danou podmínku, tak si tady přelepíme a zároveň na konci, na počítadle, nalepíme kromě mozku i pohár. Takže mozek je jeden za každou partii, poháry za vždycky poprvé splnění dané podmínky. No a misí nám bude také přibývat. Tady pak máme průkaz, kam můžeme vyplňovat, kdo za koho hraje a podobně. No a na konci tam už máme právě počítadlo partí a úspěchů, zároveň splněných misí, a pokaždé, když nalepíme buď tady ten erb, případně nějakou kulatou nálepku přes dané pole, které nám označuje buď to obálku s číslem nebo obálku s písmenem, je to pro nás pokyn, aby jsme otevřeli daný balíček a zjistili, o co se nám hra více rozvine. No a jdeme na karton. První, co tu máme, tak takhle tak čtyři žetony jednotlivých zombie hord. Tentokrát se nám zombíci nebudou pohybovat po jednom, ale rovnou v celých skupinách, které budou vylézat z kanálů, kde mají svoji základnu a budou se snažit obsadit postupně dané budovy ve městě. No a tohle to jsou žetony, které představují právě jednotlivé hordy, které budou vylézat z těch kanálů a postupovat městem. Další, co tu máme, tak čtyři hrdiny. V podstatě jich standees, kartonové figurky, které postavíme do plastových stojánků, aby jsme s nimi mohli pěkně běhat po jednotlivých polích herního plánu, který představuje právě část města. No a poslední, co tu máme, v rámci kartonu, tak jsou žetony označující obsazené budovy. Budovy, které jsou obsazené zombí, už obsazené vždy zůstanou, to nezvládneme vyčistit. Vidíme, že tu mají po každé trampolínu a tahle trampolína dělá to, že nám zombíci následně nebudou chodit po ulicích, ale mnohem jednodušeji skákat právě z budovy do budovy. Díky těm trampolínám, které se tam sestavili. Takže tady máme nějakou hernu, vidíme různé automaty, fotbálek a podobně. Tohle to vypadá na nemocnici. Restaurace a tohle to policejní stanice. No a když se podaří zombíkům takhle obsadit všechny čtyři budovy, to znamená to, že zvítězili, takže v tom se jim snažíme zabránit. Další, co tu máme, tak je herní plán. Herní plán je rozdělený na jednotlivá území, pole, po kterých budeme chodit, jak my hrdinové, tak jednotlivé hordy zombíků. No a každé pole je vždycky ohraničené terušovanou čarou. No a když se takhle podaří nějaké hordě dostat do dané budovy, Znamená to, že je budova obsazená. No a my, hrdinové, se budeme pohybovat po herním plánu, budeme likvidovat hordy zombíků a budeme přepravovat bedny ingrediencí, které budou právě v jednotlivých budovách do školy. Což je naše taková základná, kam zombíci nemůžou. Přece jenom už tu máme zamřížováno, zamčeno, takže tam se nedostanou. No a jdeme dál do krabice, kde na nás právě čekají jednotlivé bedny ze zásoby. Takhle tak máme čtyři bedinky, které si můžeme hnedka polepit. Tady v pravidlech na té prostřední straně máme nálepky, Takže čtyři bedny, zásob, které budou právě rozmístěné na začátku hry v jednotlivých budovách. A z těchto budov je budeme muset dostat právě do školy. Nicméně tyto zásoby nenosíme, že bychom si je vzali a šli bychom s nima, ani je neházíme, že bychom je hodili na další, ale bedny si předáváme. Což znamená, že vždycky tu potřebujeme nějakého druhého kamaráda na dalším políčku a předáme mu ji. No a tento kamarád zase ve své akci může předat dál a takhle tak postupně je budeme dostávat do školy. V případě, že budeme hrát dva hráči, tak vždycky je třetí hrdina, třetí postavička umístěná ve škole právě proto, aby jsme jí mohli předávat balíky. bude neměná, nehýbat se, nebude vykonávat žádné akce, jenom prostě bude přebírat ony balíky, které se jí budeme snažit dopravit. Dále tu máme dvě kostky. Černá kostka. Zatím vůbec nic Neukazuje prostě černá šestiskenka, a v pravidlech se rozvíme, že zatím ji máme nechat v krabici. Druhá bílá kostka je opět šestiskenka, na které najdeme dva otazníky a následně čtyři symboly, které znázorňují čtyři různé barvy zombie hord, které se budou pohybovat po městě. No a před každým tahem. Vždycky hráč, který je na řadě, tak touhle kostkou hodí a tím uvede do pohybu nejprve události, ať už pohyb zombí, kteří při prvním hodu dané barvy vykouknou ven z kanalizace. No a kdyby padly znova, tak se nám posunou a když padnou zase znova... Tak nám skočí do budovy, čímž ji obsadí. No a kdyby opět padly znova a pořád tu byly, nebyly zlikvidovaní, tak trampolínou skočí do další budovy, hnedka ji obsadí a takhle dál a dál. Takže čtyři barvy pro čtyři hordy, které vylézají ze čtyř různých kanálů a vždycky všichni se pohybují po směru hodinových ručiček, teda všechny hordy. Naši hrdinové se můžou pohybovat libovolně, jak chceme. K otazníku, k tomu se dostaneme za chvíli. Následně tu na nás čeká 14 obálek, krabiček, jak chcete, takovýchhle balíčků. Je tu opravdu spousta, některé jsou naducané. Takže to koukáme na zadní stranu a ze předu budou očíslované. Právě čísla nám budou udávat, kdy danou obálku máme otevřít a tím získat nový obsah, nová pravidla, nové nálepky, nové mise a doví co ještě. No a další čtyři mají právě písmena. tady máme ještě balíček karet událostí. No a to jsou přesně ty karty, které budeme otáčet a vyhodnocovat, pokud nám na kostce spadne otazník. V základním balíčku takhle z takých je 6. Uvidíme, jestli nám balíček náhodou nepovyrosté některými obálkami. No a jsou to události, které vyhodnotíme v okamžiku, kdy nám tedy na kostce padne otazník. Pokud to bude takováhle popelnice, znamená to, že karta je jednorázová a jakmile se udá, tak ji odhodíme ze hry a už ji nepoužijeme. to karty, které nemají popelnici, tak ty se dají na odkládací hromádku. No a pokud nám opět padne otazník a už nebudeme mít dobírací hromádku, zamícháme odhazovací a dostaneme se zpátky ke kartám událostí, které už jednou proběhly. Poslední, co tu na nás v krabici čeká, tak je 11 stojánků, což nám napovídá, že určitě přibude i něco, nějaké postavy nebo možná i nějaká další nepřátelská monstra. Uvidíme, která budeme dávat takhle do stojánku. Takže prozatím tu máme čtyři hrdiny, které můžeme ostojánkovat. No a právě po herním plánu nám budou běhat pěkně stojíc. No a dalších sedm, tak ty zatím můžeme zase vrátit do krabice. No a jak se to hraje, to už jsem vlastně tak nějak naznačil. Na začátku hry si připravíme všechny hordy. Jednu umístíme na první kanál, její barvy. Připravíme si žetony obsazených budov, karty událostí, rozbísníme bedny s ingrediencemi a první hráč se může dát do hry. Vezme kostku, hodí, v tomto případě nám padla modrá, to znamená modrá horda by přiskočila takhle tak ven z kanálu. No a hráče nyní na tahu a může udělat dvě ze tří možných akcí. Klidně může udělat i jednu akci dvakrát. No a na výběr má pohyb, vždycky co akce, to přesun o jedno. Další možnost je likvidace zombí, což znamená, pokud stojíme na stejném poli jako horda zombíků, můžeme ji takhle zahnat a ona se nám zase připraví na to, že se jednou možná vrátí zpátky na herní plán skrz výko kanálu. No a třetí možná akce, kterou můžeme dělat, znamená přesun ingrediencí. V případě, že stojíme na poli, kde je právě bedna s ingrediencí na lék, no a někde okolo nás, na vedlejším poli, stojí nějaký náš Spoluhráč, no a v takovém případě mu prostě přihrajeme bedinku, a to je třetí možný druh akce, kterého budeme vybírat. Naše výhra vychází v okamžiku, kdy do školy dostaneme všechny čtyři ingredience. V případě, že zombie, dříve než se nám tohle podaří, zvládnou obsadit všechny čtyři budovy ve městě vyhrávají zombie. No a to jsou základní pravidla Zombie Teens Evoluce. No ale jak jste viděli, v samotných pravidlech je dost místa na nová pravidla, takže nám budou přibývat, bude se stávat hra trošku komplexnější, zajímavější, ale zároveň, pokud by vám některá pravidla přišla příliš těžká, jsou volitelná. Takže můžete hrát jen s takovými pravidly, které se vám prostě líbí, baví vás, přijdou vám uhratelná No a ty, která jsou složitá, ty můžete klidně vynechávat. Stejně tak, když chcete hru ukázat někomu novému, kdo ještě nehrál ty partie před vámi a bylo by to pro něho najednou mnoho pravidel, hodně těžká obtížnost, cokoliv, můžete skočit na tenhle ten základní level pravidel, i když budete mít nějaká další pravidla už odkrytá. No a to je celá hra. Ještě se můžeme pokochat insertem. No a já se s vámi tímto loučím. Mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem, likvidujte zombie a někdy příště u dalšího videa. Ahoj. <třížení> <třížení>